na severu je grónská. Televize Seznam uvádí Filipa Pavla Kabáru Kašákovou v komedii Jak utopit čarodějnici Barču. A nebo konec vlků v Čechách. Snídají na nuky a eskima. Mají se bezvadně, vyspí se moc. Půl roku trvá tam polární noc. Na jaře vzbudí se a vyběhnou ven. Půl roku trvá tam polární den. Na jaře vzbudí se a vyběhnou ven. Půl roku trvá tam polární den. Když sněhu napadne nad kotníky, hrávají z medvědy na četníky. Medvědi těžko jsou k poražení, neboť medvědy ve sněhu vidět není. Medvědi těžko jsou k poražení, neboť medvědy ve sněhu vidět není. Jdeme, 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 nedívá se. Sigre, to jest, se ti líbí tvůj nový kluk, ale prs, ale hubris, dělejte, dělejte. Jarko, těs mám žízeň. Jest, to bude pěkná zima. Světří, no, dít můj spočucháč. Jedna, dva, tři, osm, tretičko, pojď. Zase jeden chybí, to je majzl Bartek, no jistě, máš zase na zloděje, tak, to jest mi tu spočítám, to si tady viděl, jen viděl, ráno sestra Sesenka, Flamender, polejný dopis od předit, teď chybí hrneček, zavál to, Serena jako Bernardín, Jeď se provdám do cizinu. Je z vaší familie, je z Štěpánka. Jeď se provdám do ciziny. No, počkej. Jako hlava všeho vlka v Čechách zodpovídám za to, že u nás vlci nevyhynou. Dále. Kde se flácháte? Dobrý večer. Nějaký auto spadl do Vrtavy a my jsme dostali 2 až 30 došíček. Jeden hrneček chybí. Bando zlodějská. No, sestro, jaká pak se mama, jsem vaše milost, paní. Češ. Yes. Jsme utopili toho zajíce, byste mohla věřit, yes. No, co to je? Víš co, jed si trhni ho, cože? Já věděla, že máš tom prsty, Štěpo. Či. No to je? Yeah. To je znáš, to je svůj zajac. Zajíc Barča. Můj zajíc. Zabít. Co děláte, pane Bože? Pomoc.
Chodź! Jest was schowam! Ja się was schowam! Aj zębka sysa! Chodź, chodź, siu, siu! Varovali jsme vás, aby se nechodila. Nej, ty barču! Ty barču! Sedej úplně, strobě vlbci! Rychle profit! Děkuji vám. Děkuji. No zdolo, paní Maria, Petičko, ty jsi úplně! Hezký doma, slyšíš to? Hůlku nemám, personál nemám, to pič už nedovedu. Co? Bourat se začne co nevidí. Yes, ty... Co nevidí? Ty jsi moc... Já vám prodám nějaké hrníčky, ano? Ty chceš prodávat hrníčky? Co mám dělat? Pane doktore, prosím. Martí, musí něco udělat s mojí tetičkou, dítě nakynula. Ta barčina maminka něco udělá z ní. Počítejte tak. 15 kilo. 15 kilo masa. Na den. Na den. Jako člověk? Fuj, pane, byl. Zavad. Já. Já. Já, nesmrtelej. Ať Štěpánek je z muže nesmrtelej každý. Daleko na severu je grónská zem, žije tam eskimačka s eskimákem. My bychom umrzli, jim není zima, snídají na nuky a eskima. My bychom umrzli, jim není zima. Mrzli jim není zima, nebo jsou doma a mrzí zima. My bychom umrzli jim není zima. Co je bude s tou svačinou, ale už to bude zrovna já předkl. A mrzí zima, a mrzí zima. My bychom umrzli jim není zima. Nebo jsou doma a mezi síma. Vyrobil studio Bonton Film TV Seznam v roce 2024.